Čaute, tu je profesor Nanto a vítám vás u úvodního dílu na můj channel profesora Nanta. Budu natáčet MC, nějaký ty hry, chtěl bych jsem Left 4 Dead, Papers, Please, takhle. Začnu i vlogy časem, ale teď to chci rozehrát s tím. A prostě hrama to začít. Pak ještě budu vydávat skoro častěji, chci udělat nějaký speciály, že doufám, že se vám ten nějak channel bude líbit. Jinak budu k Vánocům dostanu Origo, MC, budu chtít prostě co nejvíc natáčet, doufám, že se vám videa budou líbit hodně dobře. No, co bych jsem ještě řekl? Jsem teprve malý, ale rád bych to dotáhl někam vejš, než jsem to dotáhl kdysi v budoucnosti. Když tak udělám ještě stravku a tak, Facebooky, internet, všechno, když tak budu chtít vymyslím nějaký systém v tom, třeba v pátek budou vlogy páteční, nebo prostě rozhovory. Doufám, že se vám můj channel bude líbit a čaute.